Takže čau lidi, vytvořil jsem si nový kanál House 109 reakce, takže si můžem pustit video Tadyho. Koupím všechno, na co Ariánka sáhne, šílené nákupy, hraček v bambuli, takže si myslím, že budu tam to komentovat, takže si myslím, že to bude dobrý videjko, takže se můžeme na to vrhnout, takže jdeme na to. No, ono to vypadalo, že tam usla. Jsi v pohodě, nespíš? Ne. Dneska tu máme další šílený nákupy, na co Ariánka sáhne s zlobivejma ručičkama. To já nebo Ariánka bude muset zaplatit? Kdo? Ty. Já? A nebo ty? Ty. Dobře, měla asi delší. Tak já to zaplatím. Lajkujte, dejte odběr a jdeme na to. Jinak dejte like a odběr a zvoneček. Udělala, umí skákat. Ariánko, tak co bude první věc, co nakoupíme? První nakoupíme opět. Co? Já nejsem plisák. A jak ten tady jak ho tam dává fejkově. Ne, koukej, Pikachu. Teď je těžké, tak já ti pomůžu. Ty kráso, tada. A máme po šílených nákupech, protože už se tam nic víc nevejde. Spokojená? Ne. Já to chápu. Taky, banko. No paráda, tak do vozejku s tím, šupi to presto, hopa. Kde jsi, Ariánko? Jo tam. Co jsi to udělala? Pro Aničku. Kdo je Anička? No. Ona i Ariánka kupuje i pro svý kamarády, jo? Asi moje panenka, ne? Tak teda jo. A to potřebuje? Jo, asi na rybaření, ne? Dobře. What the fuck. Budu to tady možná hodně stopovat. Omlouvám se, ale musím taky k tomu něco říkat. Určitě pak bude i s webkou video, který už bude na počítači. Vyzkouším to teď na mobilu, jestli se bude dařit, tak to udělám i na počítači. Taky dívej, co udělám. Ne. Wow, jdeme dál. Co to Jináčí slow motion. je? Proč jsi na to šáhla? Je to roztomilý. To jsou králíčci? Mhm. Jo, je to roztomilý. Když máme doma ňufíka, to stačí, ne? Ale to není ale hračka. To máš pravdu. Tak, máme to tam. Já mám takovej dojem, že na tyhle šílený nákupy budeme potřebovat tak 5 vozíků a ne jenom jeden. No to máš asi pravdu taky. Tak jo, tak to vemem teda, no. Kytaru, jo? Tak jsem zvědavý, jak na ní bude hrát. Mě by zajímalo, co tomu mýmu škvrněti se odehrává tady v hlavičce. Na co tak myslí? Koukej, co udělám. Ne, opravdu to potřebuješ, teď to vypadá jako pro miminka. Tak si to tam. Ty zvukové efekty. Dej do vozíku. Dobře, Ariánko, když jsi chtěla tu kytaru, tohle elektrická, tak mi zahraj nějakou písničku, ne? Elektrická. Tak já zapojím ten kabel do elektřiny, tak, OK. A můžeš pojď a rozjeď to. Dobře hraje. Tak jo, tak tohle se nám hodí, umíš hezky zpívat a hrát na kytaru, pojď. Počkej, a co musím ještě vyndat ze zásuvky? Co to je, mi řekni. Tak to je hus? Tolik věcí už si vybrala. To je hrací mobil taky. OK. Hrací mobil. Teda polož. Neházej, to byla sranda, to se tak říká, nevím ani proč. Co? Tam byla nějaká moucha, že se z toho tak dotkla, abys tu mouchu zničila, nebo co? Jo. Chápu, o co ti jde. Nebo to vrátím zpátky. Jak chceš. Jak chceš ty, tak vy to všechny. Vy si to mám vrátit a jdeme do vozíku. A využiješ tu hračku? Tak jo. Co pak? Co to je? Minecraft, Jaký meč? No z Minecraftu asi ne. Ty znáš Minecraft a hraješ ho? Ajka na to šáhla. Já bych to chtěla asi pro Kristiána. A jakou barvu? Veselou. Dalšího kamaráda. Ach jo, to mě omejou. No, tati, potřeboval bys umej. Ta Tadyho peněženka. Co to říkáš za blbost? Já jsem se před týdnem sprchoval. Tak bych fakt potřeboval umejt. Máš pravdu, Ariánko. Holky mají vždycky pravdu. Já teď přemýšlím, jestli mám vzít Anu nebo Elfu. Ariánko, vem tohle, to je hezčí.
Ty vole, ona to šáhla. Hele, tati tě prodávají. Cože, už zase? No jo. A ty, Tady Ariánko, to drinky, jsi nevěděla, že v každý bambuli v České republice prodávají moje tady sweet No a cukrovinky? to vím. A tady drinky. A v každém tandafu. Jak si to pamatuješ? Viděla jsem šílené nákupy s mamou a bez mě. Ajko, sorry, že jsme tě nevzali, ty jsi byla ve školce. No já vím. A to není všecko, protože teď v každý bambuli v České republice mají tu skvělou akci. Když koupíte 2 jakýkoliv produkty, tady sweets nebo tady drink, tak dostanete plechovku koly zcela zdarma. A Co? to se vyplatí. No čau, já jsem Pikachu. Jož, Pika, udělej blesk. Pikachu fakt umí blesk, to je hustý. Jo a ještě, tady drinky a tady sweet jsou soutěžní, to znamená, že můžete vyhrát zájezdy třeba na Maledivy a spoustu dalších cen, tak koupíme i Pikachu. Tak já nejsem Pikachu, to je normální maska. Aha, tak tam hodíme jen masku. Tady je ta ještěrka z Elvy. No každopádně, Ajko, podívej na moji kabelku, bude mi slušet? Ale může být společná. Bude společná, máme s Ariánkou společnou kabelčičku. Pejska nebo jednorožce? Pejska, Tak já. já tě vidím. Ariánko, na co to zase saháš? Balónek. Tady jsou Pokémoni, Ariánko, to tě naštěstí nezajímá zatím. Tak běž dál. Aha. Ježiš, Pokémoni, to je Ok. strašný. Ten zde kelíme. Tak já tě zvednu a vem si ten, který chceš. Kelímek, ten Tenhle se ti líbí? Ruka na pastelku. Ruka na pastelky. No vozejku s tím. Ty šílený nákupy jsou opravdu náročný. A pro tebe. To jo. To si děláš srandu, podívejte. Ariánka mi vybrala pivní král. Ariánko, děkuju. To o velkého čermandašce. Hele, Ariánko, hodně moc velké bude stát moc peněz. Počkat. Jo, klidně si na něj sáhni, v pohodě. No, Ale musíme to vyhrát. no došlo ti to, co? Šáhni si a je tvůj. Ještě, že tady mám jiný tušák. Proč se tulíš k hovínku? Cože, to dělá zvuk? Fuj. Ariánka si teď hraje s Legem, to znamená, že asi bude Lego chtít kupovat. A víte moc dobře, že Lego je drahý. To jo, to Je to drahý. první a poslední Lego dneska, co koupíme. No, první. A poslední teda ne? Ne, první. Prvního. Že? Co? Lego růže ve váze s vodou? Proč je tam potřeba voda? To jako... Když myslíš, tak na... Tady jsme cítili opičinu, takže jsme cítili tady, jo. Jakou opičinu? Já jsem pořádal gorila. Tak to nevím teda, když máš 1,70 m. Marný mluvit. Další Lego. Ledový království. Cože, teď to je nějaký ohnivý království, ne? No dobře, no, tak je to ledový království. Děkuju. Fanoušek přišel za mnou mě takhle poctít mým... dobrý. Dobrá oplatka. Tati, to mi Citron. nestačí, já chci nějaký pořádný Lego. Tak. A vybírej. Další Lego. Pojď Harryho Pottera. A ještě Wednesday. Co bych pro tebe neudělal? Uděláme určitě uděláme reakci na Instači, že budu koukat na mýmy, takže se těšte na další video, to bude s mýmama na Instači. Co ho na mě obehrála moje vlastní dcera, 5letá. To je hustý. Paul, pískej to, rozhoči, pískej to. Yes. Ježiš, cože? Čekal jsem, že ta krabice bude širší, ona je takhle tenoučká. Tak na, tady máš? Děkuju, konečně pořádný Lego. A ještě si Zase chtěla... nějaký videjko. Wednesday. Tuhle, anebo To tuhle? už končí za chvíli videjko. No ty vole. Ne já. Vem Wednesday, já vemu tady Harryho Pottera loď. Opičí nešíka sem, to je hrozný. Jo, Tania, ale já chci tenhle domek.
Jako kdybys měla doma málo domečku, viď? Tak běž. A může to být konec videjka už. Díky bohu, že už chceš končit video, není problém. No víš, já ti chci šetřit tvoji peněženku. Já jsem strašně rád, že Ariánka je takhle hodná na moji peněženku a jdeme vyskládat veškeré hračky na pokladnu a uvidíme, kolik jsme dneska utratili. To jsem zvědavý. Typu tak Krásu, to je 10 zase 000. věcí. Co myslíte, bavilo by vás šíleně nakupovat? Kam to mám dávat, tady už je to plný. Dneska přívěšek s pivem se nestratil. Já určitě král. těším na všechny hračky. To je mi naprosto jasný, já v tvým věku taky bych se těšil. Ty kráso, ty ceny skáčou nahoru strašně rychle, jak já do večerky pro tady drink. Co? Už 22 907 korun? Tati, co děláš, když ty peníze vyděláváš Tak to jsem se teda netrefil. videjkama? No jo, ale to mělo být tajný. Tak má to 24 657. Až Dobře, takhle Kanto. dokonce. Ano. Ty kráso. Naštěstí to Tak to prošlo, jsem si mám teda tam peníze. netrefil. Pojď. Jo, děkuju. Děkujeme. Dneska je to takhle malý lidi, nečekejte žádný kilometrový účtenky. No to Jsme jo. na konci videa. Díky, že jste koukali. A pokud i vy chcete zažít takovýhle A děkuju, že jste vykoukali, takže se mějte, takže šílený zdarec nakupování, tak ranec. soutěžte s